V minulém videu jsme se zabývali rovinami, které byly rovnoběžné, buď různé nebo totožné, a ještě nám zbývá rozbrat poslední případ, a to když jsou různoběžné. Tak, pojďme na to, tady máme volný prostor. To by splňovaly třeba takovéto roviny 2x plus 4y plus z méně 8 se rovná 0, a druhá, kdyby byla třeba 2y plus z méně 6 se rovná 0, tak to, že nejsou rovnoběžné, to víme hnedka, protože když se podíváte na jejich normálové vektory, tak normálový vektor té první rovnice by byl 2, 4 a 1, a normálový vektor druhé rovnice by byl 0, 2 a 1. No a protože tady máme 0 a tady máme nenulové číslo, tak určitě nemůžeme získat vektor n nějakým násobkem mk. Čili ty vektory nejsou rovnoběžné a tedy ani ty roviny nemůžou být rovnoběžné. To je docela jasné, ale když máme různoběžné roviny, to můžeme napsat, roviny jsou různoběžné, tak můžeme zjišťovat jejich průsečnici. Čili když si to trochu vizualizujeme, máme rovinu n třeba takovouto, a teď ty roviny nejsou rovnoběžné, takže ta druhá by vypadala nějak takto. Takhle, když samozřejmě tady kreslím jenom její výsek, tak nějak tak to bychom ji mohli zakreslit, tak budou mít průsečnici, průsečnici označuje přímku, která je společná, to jsou vlastně všechny body, které jsou těm rovinám společné, tak tvoří přímku. Takže pokračuje, to přímka pokračuje do nekonečna. Tady jsem nakreslil výsek těch rovin, takže to dá jako úsečka, ale to samozřejmě přímka. Takže naším úkolem je zjistit její parametrické vyjádření, protože jsme v prostoru, takže těžko je vyjadřovat nějak jinak než parametricky. Takže chceme získat, že x se rovná nějak něco, třeba 3 plus t, y se rovná zase v závislosti na nějakém parametru t. My si zvolíme, že máme nějaký parametr t je právě reálné číslo. A teď chceme vyjádřit tu průsečnici. Takže my si můžeme říct, že třeba y nebo z nebo x se rovná nějaké t, nebo můžeme si prostě jednu neznámou zvolit za parametr, protože se jedná o přímku, čili tam si jakoby jednu neznámou volíme. Ne? No a teď třeba, když bych si z zvolil za t, tak jako jediný, co je trochu blbý, že y, když si budu vyjadřovat y, tak budu dělat tady tou dvojkou, jo? Čili bych dostal tady nějaký poloviny t, takže možná trochu lepší je říci y bude t. Y je rovno nějaké t, které je právě tady náš parametr. No a z toho pak dostáváme, z té druhé rovnice. Tady ten případ je trochu zjednodušený tím, že tady nemáme žádné x. Jinak, kdybychom měli, na to upozorňuji, aby pak nebyl s tím nějaký problém, když by tady bylo nějaké x, tak bychom museli využít nějaké ekvivalentní úpravy, museli bychom sečíst třeba dvojnásobek této rovnice a třeba méně jedna násobek té druhé rovnice, abychom eliminovali jednu neznámou. Prostě potřebujeme z těch dvou zadaných rovnic napřed dostat jednu, kde máme jenom dvě neznámé. A tady je to dobré, že už ji máme, že nemusíme žádnou neznámou eliminovat. No a když si řekneme, že y je t, tak dostáváme 2t plus z méně 6 se rovná 0 a můžeme se vyjádřit neznámou z, čemu bude rovna. Z se rovná, převedeme si 6 na druhou stranu a 2t na druhou stranu. Takže z se rovná 6 méně 2t. A teď ještě nám zbývá se vyjádřit x, takže se vrátím úplně do té původní rovnice a dostáváme 2x plus 4y, čili 4t, protože y je t, a plus z, kde z je 6 méně 2t, ještě méně 8, co tady máme, se musí rovnat 0. Tak, teď pojďme to trochu upravit a vyjádřit x. Takže 2x se rovná 4t a méně 2t, čili plus 2t, a 6 méně 8 je méně 2. Méně 2 a má se to rovná 0. Převedeme na druhou stranu, dostáváme 2x se rovná 2 méně 2t, a teď vydělíme celou rovnici dvěma a dostáváme x se rovná 1 méně t. No a teď už jsme schopni tady sestavit to naše parametrické vyjádření. Zjistili jsme, že x je rovno 1 méně t, to je to poslední. Y jsme si zvolili za t.
tady a z je rovno 6 méně 2t. A to je parametrické vyjádření průsečnice, čili společné přímky těchto dvou rovin. A ještě jednu věc, na kterou upozorním, je ta, že já jsem řekl, tady y si zvolíme za t, ale ono nemusí být úplně vždycky pravda, že si lze libovolnou proměnou zvolit, a to ale může nastat jenom v případě, že by ty roviny byly jaksi rovnoběžné s určitými osami, a pak by nám tady vypadlo víc těch členů, tak by nemuselo jít úplně vždycky zvolit všechno. Kdyby ta průsečnice byla rovnoběžná prostě s osou y, tak samozřejmě těžko můžu říct, že si můžete zvolit libovolné x. To možná načrtnu. Máme nějakou soustavu souřadnic. Tak, x, y, z. Tak pokud by průsečnice vyšla, já nevím, třeba tady taková nějaká, takto, že průsečnice by popisovalo vlastně rovnice x se rovná třeba 2, x se rovná 2, tak pak nemůžeme říct, ta přímka je rovnoběžná s y, takže já nemůžu říct, zvol si libovolné x, jo, x může být jenom 2. Takže kdybychom měli takhle průsečnici a my zase na začátku řekli, nechť x je rovno tomu parametru t, tak by to nefungovalo. Ale to bychom velice brzo zjistili klidně i takto experimentálně, že bychom se k ničemu jaksi nemohli dopracovat. Ale to je jenom taková poznámka na okraj.